Ahoj holčičky, ahoj kluci, vítejte v Kouzelné školce. A dneska mám pro vás překvapení. Budeme si totiž hrát s Filipkem. Jo, ale musíme počkat, než nám vyleze. Filipku, držuj! Ahoj školkáčci. Co, jo. Yeah. No tady jsem, tady, tady, vidíte mě? Já vás tedy ano. Ahoj Majdo. Ahoj Filipku, pro pána Jana, kudy si to sem lezl? A nebo počkej. Je ti dobře? Co? Jo, ano, Majdo, proč se ptáš? V kouzelné školce nemůže být přece nikdy nedobře. Jupí, jupí, jupíčko. Jupí, jupí, jupíčko, to je sice pravda, ale ty jsi samý puntík, no. <hýstup> Aby to tak byly neštovice. <hýstup> Barevné neštovice, ty už jsem, Majdo, měl. A František s Faninkou taky. Tohle nejsou neštovice. Nejsou? No, tak to je dobře ale vypadáš trošku jako muchomůrka. A nebo jako šaty naší lucky. Ty jsou přeci také samý puntík, že jo, kluci a holčičky. Ne, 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 kuk, já vypadám jako Filipek, puntíkatý Filipek. Jo, puntíkatý Filipek, no tak nám prozrad, kde si k ním přišel. No, skoro si to uhodla, Majdo. Aha, takže asi od mochomůrky. Takže asi, neuhodla, Mám je od Lucky a jsou prý kouzelné. Kouzelné, prosím tě. A jak to funguje? No, nesaháte opatrně, majno. Mm. Prý když puntík zmáčkneš, splní ti, na co zrovna myslíš. Jo, splní ti každé přání. A to jich máš, to jich máš doopravdy tolik? Nestačil by jeden? No tak asi možná stačil, ale mě tedy vůbec nevadí, že je jich tolik. Protože když jeden zmáčkneš a přání se splní, tak puntík zmizí. No, to říkala Lucka. Jo, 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 tolik přání, to se musí dobře promyslet. Jo, jo. A kolik těch puntíků vlastně máš? E, tak, je jich e, no, jeden, kolik? E, e, tři, e, kolik? ne, totiž dva. E, kolik? No, tak já ještě neumím tak dobře počítat. Ale to přeci nevadí, my ti s dětmi rádi pomůžeme, že jo? Je. Tak, hezky se soustřeďte a jdeme na to. Jo. Raz, dva. Tři... Ja, ne, pozor! Hlavně žádný nezmáčkni, Majdo. Neboj, Filipku, ale hrozně sebou meleš, teď nás úplně spletl. Tak ještě jednou hezky pomalu, jo? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Je, yeah, to je jako má beruška. Přesně tak, jako slunečko sedbytečné. Jenomže slunečka mají černé puntíky a já mám barevné. To je sice pravda, ale ono to s těmi slunečky neboli beruškami je trošičku složitější. Víte, že slunéček a berušek je na světě víc než pět tisíc druhů? Ty jo! Pět tisíc to je, to je děsně moc. No a některé mají puntíky černé, jako ty naše, nebo třeba žluté, bílé, prostě různě. Jupí, jupí, jupíčko, v tom případě já jsem sluníčko, totiž slunečko Filipkové. Ne, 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 počkej. Každý, kdo objeví nějaký nový druh, si může to svoje zvířátko pojmenovat jak chce. A protože my jsme tě s dětmi objevili, tak ti začneme říkat slunečko. Filipko Fanfáro. Tak to je úplně bezvadný. Tak to si můžeš zmáčknout jeden můj puntík přání. Jaké máš přání, Majdo? Jaké, jaké, jaké mám asi přání? Já mám přání přeci. Pohádku. ...mě. Nikdy bych nevěřil, že vymýšlet přání bude taková práce, školkáčci. Kolik nám vlastně těch puntíků přání ještě zbývá, Majdo? Počkej, počkej, počkej. My to s dětmi přepočítáme, že jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Aha, podívej se, ten sedmý puntík opravdu zmizel. A já myslela, že to je legrace. Kde pak? To by, to by mi ty puntíky musel namalovat František, když jsem spal. No, on má takových legráček plnou hlavu. Máš pravdu, Filipku. Na Františka by to totiž sedělo. Ale já se budu muset spíš zeptat, lidsky kam na ty přáníčkové puntíky chodí. Hmm, já nevím. A taky nevím, co si přát dál, abych ty přání nevypatlal jen tak, když já jsem na to hlásí ještě přece jenom moc malý. Hmm, a to já myslím, že nejsi, protože to, co říkáš, zní na takového malého skřítka jako si ty velice rozumný. Děkuju. A nemáš ty nějaký nápad? A mám aby si věděl, já mám nápad. Zkus si přát nějaký dobrý skutek. Víš, jako, jako bývá v pohádkách. No tak to je nápad, jubí! Dobrodružství, dobrý skutek, ale co to je? Co mám udělat, školkáčci? Eh, halo, nepotřebuje někdo vysvobodit z doupěte strašného draka? Ach, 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 někdo potřebuje pomoc. Ale, ale to není moc hezké radovat se z toho, když je jeden v brindě. Já se ale neraduju, že jste v té brindze, nebo v čem to jste. Já mám radost, že vám můžu pomoct, princezno. Ale já nejsem žádná princezna, já jsem sluníčko sedmitečné. Ty vy jste vážně beruška. A kde máte puntíky? No právě, zmizeli mi. Já jsem jim říkala, že v nich nejsem dost hezká a oni se asi urazili Je. a prostě zmizeli úplně pryč. Hmm. Ale, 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 ty jsi kdo, že tě neznám? Já jsem e, taky Beruška. Jsem jo! Slunečko fanfárové, ale jenom dneska správně jsem skřítek flípek z fanfárie. Já jsem si říkalo, že budeš zdaleka, když jsem tě tu ještě nevidělo. ale vůbec nevím, jak bys mi mohl pomoci. No a co, kdybych ti e, ty puntíky namaloval? Slunečko, ja. to je nápad. Já jsem tak šikovný. A ještě ti povím básničku. Tu mě naučila Lucka. Je. A ty umíš básničku? Ano na mezi nářek veliký. pak se asi stalo? Oh. Beruška ztratila puntíky Juhu. a to jí rozplakalo. Přestala dávno nebrečí, jen slzičky si suší. Já jsem jí totiž bez řečí nakreslil tečky tuší. Juchu! To je báječné, Filipku! A další skřítkové ve Vampári jsou také tak šikovní jako ty? Možná i šikovnější. Juhu. Třeba František, ale až vyrostu, protože já jsem ještě malý skřítek, tak určitě budu šikovnější než František. Tak, já si vezmu tu pastelku a namaluju eh, ti ty puntíky, jak jsem slíbil. To bude krása a já ti k tomu pustím pohádku. Co Filipku, povedl se ti nějaký dobrý skutek? Povedl. Berušce, která ztratila puntíky, jsem domaloval nové. No ty jsi šikula. No a vy, vy také konejte dobré skutky jako náš Filipek a uvidíme se zase zítra. Už se na vás moc těšíme, takže se mějte do té doby krásně a pampárově fun fun ahoj! Funkačci.